druhý český zástupce hlavní soutěži. A my jsme tady dneska mluvili hodně o věku filmařů a o tom, kdy je správný věk na debut nebo na další film a tak dále. V tomhle Matěj Chlupáček trošku klame tělem, protože začal být platnou součástí filmařské komunity ještě než dovršil 20 let svého života. Takže dneska už je vlastně jako, neříkám seasoned veterán, jak se říká, ale má něco za sebou nejen režijně, ale i produkčně, takže Úsvit je natočen rukou jistou a neomylnou a takovou jako sugestivní a je to dobový film. Nemáme zase tolik vlastně hlavní soutěži dobových snímků, odehrává se v roce 1937 na úpatí Tater, kam se ze Zlína přesunula pár let předtím, řekněme, skupina zaměstnanců Baťovy továrny pod vedením ředitele, aby tam vybudovalo nejen město Svit, ale i další jako baťovskou fabriku. A to je v podstatě kontext příběhu, který je svázaný s dobou, ve které se film odehrává, a zároveň je skutečně moderní. Jeho hlavní hrdinkou je manželka Helena, manželka zmíněného ředitele továrny, která má pár dní do porodu. Takže tady nám se vrací jedno téma. A která je takovou jako dynamickou, na svou dobu moderní ženou, která studuje medicínu a v podstatě je emancipovanou partnerkou svému manželovi. A její v podstatě jako už čekání na nejdůležitější okamžik jejího života naruší událost, která se stane ve fabrice, což je nález mrtvého novorozeněte. A teď si vybavu telefonát s Matějem, kdy já jsem se teď zastavil, aniž bych řekl, co se stane dál a další okolnosti. A diskutoval jsem s Matějem, jak moc máme představit tu zápletku. A on byl v tom tak jako v mnoha jiných směrech poměrně dost otevřený a empatický a nechal to na nás, takže my jsme se zastavili v tomhle okamžiku a necháváme celou další vrstvu filmu, která je taková ta, jako řekněme, z jistého pohledu moderní, necháváme ji na divákovi, aby ji objevil sám. Ano, jako jeden z mála, řekněme, tuzemských filmů má zahraničního prodejce ještě před světovou premiérou, což je vždycky úspěch. A je to znamení toho, že nějakým způsobem je schopen oslovit i zahraničního diváka. Já jsem právě s šéfkou Level K na konci Cannes seděl a domluvili jsme se na různých detailech premiéry Úsvitu a tak mě potěšilo velice, že obdivně hovořila nejen o Matějovi, ale třeba o Elišce Křenkové a jejím hereckém výkonu, který je úžasný v Úsvitu a obecně to, že prostě film takhle konkrétně spjatý s určitou dějinnou situací může fungovat v zahraničí. Já jsem rád, že to je další z elementů, kdy můžeme světu dokázat, že Tomáš Baťa byl Čechoslovák, protože málo kdo to ví, což jsem si uvědomil během posledních 20 let. Mně bylo třeba osobně hodně sympatický na tom filmu, že ačkoliv se bavíme o tom, že to je film dobový, tak vlastně ta dobovost je tak jako podvratně narušovaná různýma elementama, ať už je to vlastně postava té hlavní hrdinky a to, jakým způsobem přemýšlí a jak se jako vymezuje, a zároveň třeba způsob, jakým pracuje s jazykem, protože vlastně mám pocit, že je tam použitý spíš jako současný jazyk, což je takový jako zajímavý prvek pro mě v tom. Tak já to beru, že vlastně, a mám pocit, že to je trošku jako zvyšuje tu univerzalitu toho filmu a to, že evidentně se zdá, že bude atraktivní mezinárodně, protože na jednu stranu se to dá říct, že je to dobovka, na druhou stranu ten film je vlastně o současnosti. Minimálně do stejné míry jako o minulosti, ne-li o větší. Mně vlastně se docela líbí, jakým způsobem oni tak jako skryli do toho dost jako sofistikovaného anglického názvu. Což je citace Latoura, vlastně jakoby věty a mám pocit, že i knihy francouzského filozofa nedávno
Zesnulého, který schválil, aby se to použil tenhle název. Úžasný název. Ještě jeden český kritik na Twitteru si zasteskl, proč to není i v češtině v překladu. Že bychom si to, ale že neví, jestli bychom si to zasloužili. Takhle hezký název filmu. Tam dojde k okamžiku, kdy hlavní hrdinka řekne slovo, 2 slova, spojení, které v prvním okamžiku máte pocit, že to takhle přece nemohli mluvit a ve druhém okamžiku si řeknete, no ale jako, kdo to ví, že jo? Takže to není o tom, že by na sílu se snažili modernizovat dobovku, ale jako předkládají jako téma k přemýšlení, protože spoustu věcí z minulosti samozřejmě my jsme si jako vytvořili představu o tom, jak to asi bylo, ale nemáme to, není to dokázané. A tady ten jako jemný předěl mezi tehdy a teď s tím velmi dobře pracují, myslím, tvůrci. Tak ono je zajímavé, že vlastně to prostředí s způsobem by do stejné míry mohlo být v nějakém jako filmu, který je futuristický, který si samozřejmě sice je to jako stylový, jsou tam prvky, které jsou spjatý starou dobou, ale tím, že je to čerstvě budovaná továrna, která je jako esteticky vyladěná, která je jako plně funkční, to by mohlo být z nějakého jako zvláštního pseudofuturistického sci-fi. A v tomhle jsem se ale že v tomhle jsem se ta minulost, a jako je to opravdu film, kde minulost a současnost vstupují do taky jako zvláštního hravého vztahu a dostávají se k sobě do pozice, která je, myslím, dobře promyšlená a opravdu osobitě uchopená. A je to velice, jako musím dodat, protože to je promyšlený film, velmi jako, ne racionální, ale promyšlený v různých vrstvách, ale je neskutečně jako emotivní. A pamatuju si ten moment prvního shlédnutí v postprodukčním studiu a víš, že ten tvůrce je minimálně ve stejné budově, tak už se dá do té sedačky a říká si, co když se mi to nebude líbit. Jo. A to mají, myslím, dramaturgové z celého světa podobně. A pak přijde, a myslím, u mě teda osobně to přišlo hned v prvních minutách tohle filmu, takové to neuvěřitelné uvolnění, kdy víte, že to bude jenom dobrá debata s tím tvůrcem, protože ten film si zaslouží respekt za to, jak je uchopený a přijde pár momentů během toho filmu, kdy se vám koulejí po tvářích slzy a vy se necítíte se trapně za to, jak se to děje a naopak je vám nádherně a pak si jedete dolů a tam potkáte toho tvůrce a říkáte si, že by bylo fajn mít teď jako 10 hodin, abyste si o tom popovídali. No.